Partnerem Deskofobie je internetový obchod s deskovými a karetními hrami deskoland.cz. Ahoj vážení přátelé, vítejte u dalšího unboxingu Deskofobie. Dneska tady máme hru, která se jmenuje Kraj Havoc a vydávají portál, určená je pro 2 až 4 hráče. A je to jedna z her, která opanovala ty přední příčky na Genconu, odkud jsme si právě přivezli i tuto kopii. A jak vidíte, tak během letecké dopravy tak dostala takovou menší ťavku a navíc je zbavená už toho přebalu. Nicméně to nám samozřejmě nezabrání v tom si tu krabici otevřít a podívat se, co se nachází vevnitř, protože třeba mě osobně to zajímá hodně. Jedná se o sci-fi bojovou záležitost trošičku ve stylu například Nexus Ops nebo něčeho podobného. Máte jednu z frakcí a snažíte se prostě dominovat na území. Pojďme se podívat dovnitř, tady ještě možná zmíníme nějaký základ, což znamená hra je někde mezi 1 až 2 hodinama herní doby a určená je pro 2 až 4 hráče. I když to 2 až 4 je trošičku zvláštní, v tom smyslu, že vlastně hra má jednu takovou frakci, protože vy se dostanete na planetu a na té planetě jsou její původní obyvatele a ty normálně ve hře 2 až 3 hráčů hraje ta hra sama. V podstatě tam ty mimozemšťané jenom tak zavazí. Ale ve hře 4 hráčů už ten 4. hráč právě hraje za tu mimozemskou rasu. Nicméně pojďme se podívat do té krabice. První na nás koukají pravidla. Pravidla vypadají velmi jednoduše, oni nemají moc stránek, protože třeba tadyhle úplně na konci tak máte jenom avizované další hry od portálu a úplně na posledních dvojstraně tak máte přehled těch jednotlivých frakcí a jejich příběhy, abyste věděli, proč vlastně se ocitli na té planetě a tak podobně. Ale jinak samotná pravidla mají nějakých 13 stran, takže to opravdu není mnoho, i když já si myslím, že některé věci jsou tady vysvětleny tak trošičku polovičatě. Musím se přiznat, že některé mé otázky jsem si je v podstatě nechal i po přečtení těch pravidel a řekl jsem si, aha, to asi pochopím až při hře. Takže uvidíme, jestli to je pravda a jestli to při hře pochopím. To není předmětem unboxingu, předmětem unboxingu je unboxingovat krabici, takže se můžeme podívat dál, kouká tady na nás herní mapa. Já si ji pokusím alespoň trošku rozložit, i když samozřejmě pokud koukáte na mé unboxingy pravidelně, tak víte, že tu herní mapu vám ukážu potom ještě složenou v rámci celkového pohledu na hru. A jinak mapa má dvě strany, jedna je právě určená pro jiný počet hráčů, než je ten defaultní čtyřkový. Máte tady track vítězných bodů, protože hra se hraje na vítězné body. Máte tady různé tracky, kde si můžete označovat, kolik třeba akcí ještě vám zbývá. Zajímavý prvek je tady ta iniciativa, kam si umísťujete žetony těch jednotlivých hráčů, těch jednotlivých barev těch hráčů. A v té upcoming, v té vlastně příchozí iniciativě, té vlastně nadcházející, aby bylo teda úplně přesnější, tak různé karty, které hrajete a různé události v té hře, tak vám mění to pořadí v tom daném kole a vy vlastně si určujete, jak budete hrát v těch kolech následujících přímo v dané hře, což je mimochodem velmi hezké. Tady už jsou kartony těch jednotlivých frakcí, tohle je ta modrá frakce, to jsou takový ty hadovití potvoráci se 4 rukama. Takže já vám takhle můžu ukázat jednotlivé věci. A když se podíváte, tak on to takhle hezky do sebe pasuje, protože vy si z toho vlastně skládáte ten váš národ tak, aby nějakým způsobem fungoval, měl nějaké schopnosti a tak podobně. Tohle je potom základní deska, kterou umisťujete na herní plán. Tohle je trošičku zajímavější z toho úhlu pohledu, že tohle přináší takovou tu velkou variabilitu. To jsou vlastně žetony, které jsou položené na té herní mapě a vy je v průběhu hry můžete otočit a vidíte, že tady je umístit 3 trogy do daného regionu. Ty trogové, nevím jak to přesně skloňovat, tak to jsou vlastně ty mimozemšťané, na kterým patří ta planeta a proti kterým vlastně bojujete, i když vám jde primárně o krystaly, protože každý krystal vám dává nějaké vítězné body. No a právě i některé tyhle ty událostní žetony tak vám přidávají i ty krystaly na tu herní plochu a to je to, o co tu trošičku kráčí. Kromě toho, že zde kráčí samozřejmě o konflikt, o souboj těch ras,
na tom daném území. Takže takhle další frakce ve hře, to jsou právě ti trogové. Tak, tohle to jsou události, které vy si můžete dávat na, nebo respektive musíte, na ten track, já vám to ukážu víc zblízka, které si musíte dávat na tu stupnici vítězných bodů a ve chvíli, kdy tam dojdete, nebo kdy vám vlastně ta událost řekne, tak ty karty se buď posunou, nebo se vyhodnotí a tam právě máte zase, umístěte nějaké karty, umístěte krystaly a tak podobně, takže to vám zajišťuje určitou, řekněme, variabilitu do té dané hry. Tohle je moc zajímavá záležitost, protože to je pro souboj a vy v rámci souboje v podstatě umísťujete figurky na tři nějaké, řekněme, vaše cíle v té hře, což znamená mít tam teda, chcete kontrolovat to území, protože když kontrolujete území, tak z toho máte vítězné body. Chcete zajímat vězně, protože za to máte taky vítězné body. A nebo samozřejmě potom ještě je tady poslední a to je různé zabíjení, to je vyloženě prostě, že chcete vraždit toho vašeho protivníka. A vy přiřazujete ty vojáky na ty jednotlivé úkoly, pokud máte souboj, to samý dělá váš protihráč a podle toho, kdo má kde většinu, tak se to vyhodnotí. A v podstatě každý ten souboj má vlastně jakoby, každý ten souboj se dá rozdělit do třech menších soubojů, což je velmi zajímavá myšlenka, ale záleží, co vlastně od toho souboje chcete a musíte trošičku předpovídat toho vašeho soupeře a samozřejmě různé další elementy v té hře vám umožňují přesouvat ty figurky mezi různými cíly v daném souboji a měnit vlastně tu vaši strategii i v podstatě v době, kdy ten souboj propukl. Což jsou opravdu velmi zajímavé myšlenky. Tohle jsou roboti, jejich vlastně frakce a poslední jsou lidé. Tady koukám, mně něco chybí, ale to asi někam vypadlo dovnitř. Tak, jo, že tohle to je vlastně domovský svět, respektive domovský svět ne, ale taková domovské území a samozřejmě nechybí klasičtí lidé a žetony, které potřebují ve hře. No a spousta plastů a spousta karet, takže se na to můžeme podívat. Tady samozřejmě nechybí igelitový pytliky, tady koukám, že jsou ještě další žetony pro vítězné body a různé budovy a podobně, co můžete stavět na herním plánu. Tyjo, plastu je tady opravdu nemálo. Tak možná, že začneme spíš těma kartama a uděláme si nějaký rychlý průhled kartama. Každá frakce má své karty. Karty umožňují zase dělat nějaké specifické věci. A ještě si rozbalíme velké karty. U této hry by se dalo říct, že je v podstatě kartami řízená. Vy ve svém tahu totiž zahrajete karty a ty karty mají vždycky nějaké symboly, můžete se podívat. Ten horní znamená pohyb, další je nasazení nových jednotek do boje a poslední je stavba, vylepšování. A to jsou vlastně věci, kdy vy zahrajete ty karty a pomocí těch symbolů vyhodnotíte, co vlastně ve svém tahu děláte, plus některé karty mají samozřejmě ještě nějaké speciální efekty, například do boje. Můžeme si ukázat ty krystaly, o které v této hře jde. Ty jsou krásné. To bude hra, která se bude líbit kačence. No a nechybí plast. Jako v moderních hrách, které v současné době vycházejí a mají spoustu plastových figurek, tak vidíte, že tady jsou barevné označení, každá frakce má své barevné označení, které si vlastně nacvakáte pod ty figurky, abyste viděli, komu jaké figurky přísluší. No a figurek je tady opravdu dost. Takže se v rychlosti podíváme, ale já si myslím, že bude tohle to lepší, když vám to ukážu na tom herním plánu. Nicméně teďka, aspoň takhle v rychlosti, ukážeme si dva tyhle. To je z mého unboxingu všechno, mějte se krásně, uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Ahoj.